příznivci airsoftu a všech různých sportů s projektilovými zbraněmi. Nezapomeňte při všech střeleckých aktivitách užívat adekvátních ochranných prostředků, dodržovat základních bezpečnostních disciplín se zbraní a respektovat pravidla vaší hry. Chceme přece, aby naše hobby bylo populární a aby se mohlo nadále provozovat bez legálních problémů. Vítejte v další recenzi pro Bohemia Airsoft. Dnes se podíváme na útočnou pušku SIG 551 od ICS. Útočná puška SIG 550, konkrétně tato 551 varianta 2, vyvíjená pro zásahovou jednotku SWAT, je určitě známá po celém světě. Momentálně je v užití samozřejmě švýcarských jednotek, odkud vlastně tato puška pochází, a momentálně i ve využití francouzských speciálních sil. Je populární právě díky svému provedení závěru, což je vlastně upravený záchyt, který byl inspirovaný AR-15, a vůbec ergonomika pušky si vysloužila její populárnost ve světě. ICS pro nás připravilo právě repliku 551 dvojky, takže se podíváme, co tato elektrika dokáže. O firmě ICS jsme si dříve už něco říkali, takže pro zrekapitulování. Ichi Shivan Enterprise je tajvanskou firmou, která se od roku 1983 zabývala výrobou hraček a plynových pistolí. Postupem času si všimla popularizace military sportu a od roku 1998 se začala věnovat výrobě elektrických airsoftových zbraní. Společnost si dala za úkol poskytovat lidem produkty pro zdravý sport a díky tomuto přístupu se stala prvotřídním výrobcem AEG zbraní v Tajvanu a po rozšíření svého sortimentu o součástky, příslušenství, upgrade a vlastní munici se stala jednou z nejznámějších airsoftových firem na světě, která má své příznivce i mezi nejvíc hardcore týmy. Takže co najdeme v balení pro 551? Samozřejmě samotný SIG, typické ICS-CDčko s produkty a další potřebné informace, skutečně veliký uživatelský manuál, výtěrák hlavně pro případ zaseknutí kuličky, pak zkušební kuličky 20 přímo od ICS, takže je můžete bez problémů používat, a samozřejmě typickou krytku hlavně. Tak se teďka podíváme, jak je designově řešena tato replika. Tak, máme tu kompozici těla kov plast jako u ostré verze. Zbraň váží přibližně o kilo méně než ostrý SIG 551, což nevadí v airsoftu samozřejmě, ale je to trošku odklonění od reality. Zbraň je ražena oficiálním textem od SIG Arms Incorporated, Made in Switzerland, a dokonce je tam vypsaný skutečný kalibr zbraně, což je 223 Remington v přepočtu 5.56x45. Jinak máte ke zbraní dostupné 3 raily. Na jeden jsme umístili svítilnu, která je naše AFG foregrip, který je náš, a jednu jsme nechali volnou, protože laser tam připevňovat z legálních důvodů nebudeme. Zbraň je opatřena Heckler & Koch mířidly, které jsou velmi precizní a jsou nastavitelné jako u reálné předlohy. Jinak máte k dispozici sklopnou nevýsuvnou pevnou pažbu, což je pro skladování zbraně výhoda. Dost těsnou pojistku, kterou budete muset chvíli operovat, abyste ji dostali do stavu, kdy bude opravdu citlivá, protože teďka v základní verzi zbraně vyžaduje spoustu síly na přepínání palebných režimů. Seřízení hop-upu máte v závěru, je to otočný kruh, což je pohodlné, a zbraň má uvolnění závěru zde na tomto pingpongovém spínači. Dále máme ke zbraně dispozici zásobníky specifické pro SIG zbraně se stacker systémem. To znamená, že můžete na zásobníky připevňovat další a další a další, v podstatě do nekonečna. Předem říkám, že tohle je nepraktická věc, protože na spojené zásobníky neexistují sumky. A nedáte je do obyčejných sumek, aniž by vám nepřečnívali. To nejde prostě. Způsobuje to spousta dalších problémů i s manévrovatelností zbraní. A hlavně, tyhle zásobníky, konkrétně u těchto zbraní, jsme zjistili, že jsou opravdu křehká záležitost, je to průhledný tenký plast a opravdu bych se bál je upustit nebo dokonce se s nima i plazit, takže berte to na vědomí, že tyto zásobníky jsou opravdu křehká záležitost.
Jinak co se týče designu zbraně, tělo jako takový je realisticky provedeno, je to pěkný model, má to railing připravené. Poznámka, nemáte k dispozici žádnou montáž pro optiku. Musíte si koupit montáž specifickou pro SIG zbraně, abyste mohli připevnit nějakou railovou optiku nebo zvětšovací zařízení. To je jenom poznámka, protože zbraň to v základu nepodporuje. A teď si vyzkoušíme, jak si tenhle SIG vede na střelnici. Tak na 10 metrů je to 100% přesná zbraň v podstatě. Uvidíme, jak to půjde na 20 metrů. No a teď teda zkusíme těch 20 metrů. Taky na 20 metrů nemá zbraň nejmenší problém s přesností v základní pružině 120, která se ve zbrani nachází. Kuličky letí daleko dále, z těch 50 metrů standardních pro Airsoft tam dáte i v základní konfiguraci. A nyní vyzkoušíme, jak ultimátně přesná je zbraň střelbou z leže. Já myslím, že komentáře je netřeba. Jdem si to vyfotit. 551 není ovšem dvakrát vhodná pro boj v uzavřených prostorách. Právě díky své velikosti. Přeházování ramen je trošku nepraktické díky dlouhé pažbě. A vyžaduje značné úsilí. Ovšem, na boj v otevřeném prostoru je více než dostačující. Zaklekávání s ní není nejmenší problém. Při zalehávání zásobník zbytečně nepřekáží. A zbraň v rameni drží velice, velice pohodlně. Jinak zbraň je perfektně vyvážená, takže veškerá manipulace s ní je naprosto perfektní. Náš první recenzovaný SIG je v skutku kvalitně odvedená práce. ICS perfektně zrealizovalo zbraň podle vizuální předlohy ostrého modelu a k tomu přidali tradičně vysoký výkon a přesnost své značky. Máte-li zájem o to mít ve svém arzenálu kus švýcarské zbrojovky, nepochybíte koupit právě tohoto kusu. Je střední cenové kategorie a jeho životnost je velmi dlouhá.